Dobrý den, vážení televizní diváci. I v roce 2012 se budete na svých obrazovkách setkávat s Karlovarským týdeníkem. Vítám vás u prvního novoročního vydání. A naším dnešním hostem je velitel městské policie v Karlových Varech, pan Marcel Vlasák. Dobrý den. Dobrý den. Pane veliteli, slavíme, nebo někdo možná ještě slaví příchod nového roku. Jaké byly ty oslavy v Karlových Varech? Měli jste hodně práce na Silvestra a na Nový rok? Tak já musím říct, že stejně jako v předchozích, řekněme, 5-6 letech, Silvestr proběhl celkem v klidu, neměli jsme nějakou závažnější akci, to by se muselo řešit. Samozřejmě nějaké drobné kolize, kdy si vyřizovali občané, možná ještě nějaké vesty z toho předchozího roku, ale vše se podařilo včas uhasit, takže žádné větší problémy jsme neměli. Většinou v centrech velkých měst lidé scházejí na náměstích. Karlovy Vary vlastně takové náměstí nemají, přesto bylo třeba v centru lázeňské metropole více lidí, slavili tam. Tak samozřejmě jsou, je to hlavně spojeno s tou půlnocí a boucháním ohňostrojů, ale znovu říkám, že když to srovnávám potom s těmi obrázky, co je vidět z Prahy, Ostravy a podobně, tak my jsme skutečně klidné město. Pokud se ohledneme za rokem 2011, byl pro vás jako městskou policii úspěšný, dejme tomu, co se týče nějakých finančních investicí? Tak já myslím, že určitě to, že jsme několik let volali po tom, aby jsme mohli obnovit náš vozový park, který skutečně byl hodně zastaralý, takže jsme nakoupili dvě vozidla, což nám velmi pomohlo. A je to hlavně o té operativě. Městská policie v poslední době získává stále více a více úkolů a potřebuje být více operativní a bez těch vozidel se skutečně neobejdeme. Takže toto zafungovalo. Jsem velmi rád, že jsme konečně sáhli k obměně služebních pistolí po 19 letech. Takže to je další velké pozitivum. A také jsme zaznamenali i změny v příjmové výkonu a já už jsem to i několikrát avizoval. Připravila se a vlastně půl roku už běží nová forma služby, takzvaná mobilní obchůzková služba. Možná byste mohl našim divákům připomenout, v čem spočívá ta mobilní obchůzková služba. Velmi rád. Jedná se v podstatě o sestavení skupiny 5 strážníků. Ti zajišťují pravidelní každodenní, to znamená 7 dní v týdnu, skutečně každodenní výkon v okrajových částech města, přičemž jim k tomu slouží služební vozidlo. To je ale pouze na přejezdy nebo po případě potom nějaké předvádění a jinak ten výkon služby je klasicky pěší. A smyslem je mít čas na občana. Heslem této služby je skutečně mít čas na občana, s lidmi hovořit o jejich problémech v okrajových částech města a pokusit se jim pomoci s následným řešením. A je nějaká zpětná vazba právě od občanů? Máme už zpětnou vazbu, máme i pochvalné dopisy. Nicméně přiznám se, že trošku jsem zklamán jednou věcí. My jsme navázali i s vedením města spolupráci, co se týče zdravého města. Získali jsme kontakty na občany, kteří se přislíbili, že by rádi spolupracovali s městem a chtěli by řešit aktuální problémy. Nicméně, když je naše mobilní obchůzková služba potom v těch posledních 2 měsících začala kontaktovat telefonicky, mailem či osobně, tak nám z toho ke konci roku skutečně zůstalo nepatrné číslo 3 občanů, kteří spolupracují. Já doufám, že samozřejmě další ty možnosti využijí. Je to v jejich zájmu. Pokud se nás budou obracet se svými podněty, my je budeme řešit, tak oni přispějí k tomu, aby v té jejich městské části se žilo lépe. A jaký bude rok 2012 z pohledu městské policie? Pokud začneme u rozpočtu, byla na vás nebo bude na vás městská pokladna štědrá v roce 2012? Tak já bych řekl, že štědrá bude v rámci možností. Nemůžeme se v této době nějak výrazně vyskakovat. Samozřejmě máme tam věci, které jsme chtěli realizovat, takže za to jsme rádi. Na druhou stranu třeba v těch běžných výdajích jsme skutečně museli i my omezit své náklady, takže to prostě patří k aktuální době. Nicméně nějaké investice budou? Určitě doběhne obměna pistolí, druhá etapa, koupíme nové vozidlo, tak aby jsme skutečně už jeli v té tendenci udržitelného vozového parku. A co je potom velmi pozitivní, já to velmi kvituju a doufám, že i občané to ocení, až to zrealizujeme, tak začneme v lázeňském území při kontrolní činnosti využívat 2 segwaye. To je takové to dvoukolé vozítko a la koloběžka, ale člověk ano, se neodstrkuje, přesně, abychom přesně tak. My jsme to před 3 lety testovali během festivalu a musím říct, že to byl velmi dobrý ohlas i od samotných strážníků a jednoznačně se nám ukázalo, že se ta služba zefektivní. A já už jsem to tady zmiňoval, jestliže těch úkolů máte hodně, potřebujete větší operativu a skutečně v tomto případě ti strážníci v podstatě dál plní tu službu pěší hlídky, jsou hodně vidět, ale zároveň stačí zvládnout větší, během té služby větší část a objem práce.
A jak to je nebo bude s personálním obsazením? Je teď kapacita naplněná týmu městské policie? My jsme teď fluktuaci se dostali na číslo 2. Dva strážníci, což skutečně minimálně, já si myslím, že optimální, aby se u městské policie obměňovali, a to asi kvůli organizace, tak kolem 3-4 strážníků do roka. Takže jsme trošku níže, stabilní stav máme naplněno a v případě, že nám někteří strážníci odcházejí, tak samozřejmě průběžně doplňujeme. Rok 2012 bude pro vás také ve znamení oslav výročí, tedy pokud budou nějaké oslavy, ale každopádně slavíte kulaté výročí. Tak určitě, já si myslím, že 20 let existence městské policie je docela významná událost. Prokázali jsme, a to nejenom my tady ve Varech, ale v celém Česku, že městské policie již dneska patří jednoznačně do systému zabezpečování místní záležitosti veřejného pořádku. Města můžou využívat jejich služeb a v danou chvíli my teď jenom můžu prozradit, chystáme ples městské policie. Ten tady nebude veřejný, protože tam budeme zvát i bývalé strážníky, tudíž to bude spíš uzavřená společnost, ale plánujeme další akce, potom především zaměřené na děti. Pokud to dobře dopadne, tak bychom rádi zopakovali akci z výročí 15 let, kdy jsme na koupališti Velova uspořádali asi pro cca 2 až 3 tisíce dětí takový sportovní zábavní den. Takovou možná v uvozovkách novinkou v práci městské policie je to, že jste upustili od takové té pravidelné kontroly placení na parkovacích automatech, což by ovšem neměla být tedy výzva pro řidiče, aby neplatili, protože ta kontrola bude probíhat, ale pravděpodobně jinak než doposud. Je to pravda, pokud jsme se bavili o té mobilní upustkové službě, tak aby jsme mohli jí zřídit, tak jsme museli od nějakého úkolu pustit, takže po 15 letech nám byla zrušena pravidelná dohledová činnost nad parkovacími automaty. Já si myslím, že občané to velice rychle pochopili, protože jakmile neviděli auto s botičkama kolem automatu, tak už si dávali navzájem avízo. Dneska automaty nejezdí. Tudíž to velice dobře vědí. My jsme s tím počítali, jsme v kontaktu s dopravním podnikem, takže máme aktuální informace, jaká je vytíženost na jednotlivých automatech, zda teda lidi si plní tu svou poplatkovou povinnost vůči městu či nikoli. A v případě, že tak nečiní, tak samozřejmě my na základě toho potom budeme, a už dělám i nyní, přímo speciální a prostě akce zaměřené na tuhle tu problematiku. Takže náhodná, nepravidelná, ale i tak účinná. Ale o to možná přísnější. Tak pane veliteli, já vám přeji, ať ten rok 2012 a to kulaté výročí pro vás je šťastné a hlavně vám přeji pohodový nový rok. Děkuji. Já vám děkuji. Děkuji. Naším dnešním hostem byl velitel městské policie v Karlových Varech, Marcel Vlasák. Naschledanou. Naschledanou.